Ve 14. století začala ve Florencii stoupat hvězda rodu, který se brzy stal jedním z nejvlivnějších v Itálii. Rod Medičejských, rod mnoha vévodů, papežů a královny Francie, změnil tvář Florencie a ovlivnil i další evropské události. Medičiové nezačínali nijak slavně, spíše jako gangstři a zloději zapletení do pouličních rvaček. 5 členů rodu bylo dokonce ve 14. století oběšeno. Pak přišel Giovanni di Bicci de Medici a založil bankovní dům, který se rychle stal jedním z nejbohatších v Evropě. Jak získali peníze a tím jí moc? Půjčování peněz. Středověký obchodní svět byl stále svázán pravidly o zákazu úroku. Medičejští jej obešli po svém. Za převod úvěru z jedné měny do druhé se platil poplatek. A depozitoři do jejich banky obdrželi za své vklady tzv. Discrezione. Brzy tito bankéři odešli z pouličních směnárenských lavice, které se v italštině říkalo banka, do palácu. Velké půjčky knížatům a papežům se začaly vyplácet. V roce 1434 se Cosimo de Medici stal neoficiálním vládcem Florencie. Cosimo nezastával žádný úřad, přesto vládl a vedl město k prosperitě. Jeho vnuk, Lorenzo de Medici, známý jako Lorenzo il Magnifico, byl jedním z nejvýznamnějších patronů umění a kultury v historii. Rod Medičejských vládl Florencii po více než 300 let jako vévodové a velkovévodové. Medičiové byli významnými mecenáši umění a kultury a jejich vliv je stále patrný dodnes. Jejich vzestup je příběhem úspěchu, který byl založen na umění vydělat velké peníze, který se přel do moci, umění a kultury.